forever be, forever be. Dobré ráno, vítejte u novýho vlogu. My jsme teďka akorát dojeli do Pisy. Jsme v Toskánsku, teda to jsem neřekla, ale to jste asi poznali z názvu. Ale počkej, to už je Pisy. Pusti, ježiš. OK. Si tady tak random jdeme a bum. Šikmá věž. Každopádně my jsme se teda dneska rozhodli vynechat snídaně na hotelu, protože nejsou moc dobrý upřímně. A hrozně dlouho jsme neměli kafe, takže jsme si řekli, že si uděláme krátký výlet do Pisy. Jsou tady dvě výběrové kavárny, ta jedna je zavřená, co jsme zjistili až po cestě, ale ta druhá je otevřená, takže si dáme snídani tam, snad tam něco budou mít a kafíčko a až potom pojedeme na pláž. Teďka zase jsme si tu dovču rozdělili na dvě části, ta první je plážová a ta druhá je bazénová. Jaj. Jo, ale dost lidí na to, že je 8 ráno. Klasicky všichni dělají stejnou fotku. Tady je to fakt vtipný. A tam na té druhé straně to bude ještě lepší. Dorazili na pláž, jsme teda v Pietra Santě, v podstatě hned za cedulí. Máme tady zase takhle stán, máme tu i houpací síť a je to úplně boží. Koupili jsme takhle cestovní ohrádku a je to skvělý, že prostě máme místo, kam aspoň na chviličku malou odložit, když je potřeba, aby se protáhla a nebyla celá od písku, protože samozřejmě ten písek papá. Takže mít takhle nějaký safe místo je skvělý. Je to tady hrozně fajn, protože jednak ta pláž je skvělá pro děti, že tam není žádný jakoby strmej vchod do toho moře, ale je to takový pomaličký, že malá stačí docela daleko od břehu a prostě jak jsou tady ty stany docela daleko od sebe, tak tady fakt je takový klid a stejně polovina je prázdná, že ty lidi jsou spíš třeba na bazénu v hotelu, tak je to taková pohodička. Už jsme tady dneska třetí den, no, užíváme si to. Teď jsme na obědě, máme, tam máme lehátko, nikdo tu není. Já jsem si výjimečně nedala těstoviny, chtěla jsem jenom něco jednoduchého, tak tady nějaká fokáča s mozzarellou a rajčátkem. Já jsem teďka vyrazila uspávat, je tady takhle pěší cyklo stezka. A vždycky tady takhle jdu kousek tam, pak kousek zpátky a pak zpátky na pláž. Můžeš lopatkou naplnit celý ten kemlíček. Dobré ráno, tak jsme zase tady. Tata ti zlobí? Jo? Dneska poslední den tady na pláži a vypadá to na další krásný den. A dneska tím, že je to náš poslední den, tak jsme tady dostali takovou taštičku od té pláže, tam nějaká kosmetika. Tak to je takový milý. Tak půjdu v tomhle, takhle si vytáhnu a můžu jenom takhle po kolena. Ale jsem dneska zapomněl plavky. Jestli je něco, co fakt miluju na Itálii, tak je to, jak mají rádi děti. Prostě tady... je tady docela dost jakoby starších lidí a prostě teďka tady prošel pán, tak nás nezdravil. Paní, která tady s Izabelkou každý den na ní něco dělá, teďka zrovna šla okolo a zase prostě čau, posílala si pusinky. A no, je to tady hrozná pohoda s těma dětma, že tady opravdu je všichni mají rádi a všichni hrozně vycházejí vstříc a je to příjemný. Velda odešel spolu teďka do moře a druhá spí a já si jdu číst, většinou stihnu přečíst tak 3 stránky, než se vrátí nebo než se zbudí, ale nejlepší teďka čtu Little Life. Četla jsem na to naprosto úžasný recenze, takže fakt zvědavá, co se z toho vyklube, ale no, zatím jsem přečetla tak 20 stránek a jdu si asi tady lehnout do té houpací sítě.
My jsme se po celý dní na pláži umyli, oblíkli a vyrazili do města, na večeři teda. A zjistili jsme, že zmrzlinárna, která má na Google úplně nejlepší hodnocení, zavírá v 19.30 a my v 19.30 teprve začínáme večeřet. Tak jsme se rozhodli, že si dáme zmrzku dneska před večeří. A je fakt moc dobrá. Ale krém de la krém, ta jogurtová chutná stejně nejvíc. Cože, tam jsou díry, tak je spočítáme. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Mhm, ještě jdou i sem. Izabelka si cestou klasicky našla asi 10 kamarádek, tak jsme teďka ještě stáli tam. Holky si tam tančily a tak. A vyrážíme na večeři, jak se jmenuje ta restaurace? Šafino. Je to něco jako zázrak, nebo zmetek, nebo tak něco je to. To je zmetek, trošku... zázrak, já to potom přeložím. A je to tamhle, je to prostě tady 20 metrů. Ale musíte si udělat rezervace. A proč tam jdeme? To bylo nejlíp hodnocený. 49 na Google. No, ale když jsme tam chtěli den předtím, tak bylo už plno. A včera jsme to stihli, tak jsem zvědavá. Je to tady na takovém náměstíčku, kde jsme jedli teda už dvakrát. Včera jsme... Ne, předevčírem. Tady jsme byli na obědě, to bylo hrozný. Tam jsme byli na večeři. A teď jdeme semka. Máme co dneska půjdeme. No, na co máš chuť? Na těstoviny. Na těstoviny? Kde mám já? Ty ještě neumíš číst, kočičko. Tady je to políček. Tak jaký zázrak ty? Tady je to políček, ale jsem to dělal na tom, na překladači. Tady je to aperitivské víno. A když to dám... Plácnutí. Tak... ale jakoby políček plácnutí. Třeba umíte někdo italsky, co znamená schiaffino. Tak já asi prasknu, ale bylo to... Úžasný. Osvědčil jsem se já, a.k.a. strýček Google, ve výběru restaurace. Jdeme na zrze. Tam na rohu. Naše klasická mezizastávka, protože to je v podstatě přesně na půl cesty mezi těma místama, kam většinou takhle jezdíme. Vyrazili jsme hned takhle ráno, je za 10 minut, 10 ráno. To byla věta. Každopádně jsme si řekli, že vyjedeme už brzo ráno, dáme si jídlo. Teďka... Florenci, ne? Teďka malá spí první spánek, pak budeme chvíli tam, možná tam stihneme i oběd, ale nevím, když budeme snídat tak pozdě. A pak jedeme směr Siena. Jdeme kratěsi. Velda prostě, to jsem říkala včera, že si zapomněl plavky. No a musel jít v kratěsech do moře a má je celý špinavý, takže už má jenom jednu. Tak si asi koupí ještě nějaký kratěs. To nevím teda. Spíš ne. Ale já se chci říct. Také kafíčko. Nechutná, já jsem si to myslela. Počkej pár let. Tak
To bylo naprosto úžasný. Pokud budete někdy ve Florencii, tak se to jmenuje Ditta Artigianale, myslím. A mají asi 5 poboček po městě, nebo fakt hodně. My jsme, zatímco jsme tady byli dvakrát, tak jsme vždycky byli v takový rohový, což je spíš jako kavárna. Není tam tolik míst, tady bylo hodně míst na sezení. A je to takovej hezký spot na brunch. Kdybyste někdy potřebovali, tak určitě moc doporučujem. Teďka jdeme procházku tak nějak jako po centru. Malá se ještě znova prospí. A do bazénu půjdeme odpoledne. No protože teďka musíme být ještě tady chvilku. A ani to teda není zatím takový vedro, jak jsem čekala. Trošku jsem z toho měla obavy, že se tady uškvaříme. Ale zatím to jde. Takhle dopoledne je to fajn. Ale klasicky prostě italský chodníky. Dokonalý pro kočárek. A tady nájezd, podívej. Wow. Jsme tým lněná košile. Zrovna Velda říká, že nic jiného se tady fakt nedá nosit. Fun fact, Izabelka strašně ráda chodí do kostelu. Vždycky, když jdeme kolem nějakého, tak musíme jít dovnitř. Dobré ráno. Já mám pocit, že v tady tom vlogu vám nestíhám. Dobrý? Co? Ono vždycky v nějakým jiným pokoji někdo prostě něco schodí a já mám pocit, že to bylo tady a vždycky se leknu. Jak je to starý barák, tak je tady všechno prostě strašně slyšet a včera jsem několikrát koukala z vany, jestli prostě se něco nestalo, protože prostě vždycky slyším ránu, ale ono to vždycky někde jde. Každopádně, já mám pocit, že vám tady v tom vlogu nestíhám prostě vůbec nic říkat, ale ty první dny byly fakt takový hektický, jak jsme přijížděli na tu pláž, tam prostě nevím, když máte malé děti, tak asi víte, jaký to je s nimi na pláži, že prostě fakt není moc možnost. A nemáte moc volné ruce. Jsme vždycky večer střídali, že buď jsme si objednali jídlo na pokoj, aby jsme prostě měli trošku klídeček, anebo jsme vyrazili do města, ale trošku jsme to bylo jakoby složitější plánovat spánky, hledě toho naše děti jsou zvyklí spát brzo, takže tady máme zase trošku jiný režim. Doufám, že se to přehodí, až přijedeme zpátky, ale no prostě to bylo takový, jakže bylo to fajn, ale teďka si myslím, že to bude takový trošku klidnější tempo a celkově prostě tady ty dny, že budou takový víc pohodový a myslím, že budou mít konečně větší prostor se vám trošku věnovat. Tím, že tady je vlastně jakoby všechno na jednom místě, nemusíme někam moc jezdit, nebo možná budeme jezdit třeba na jídlo, ale třeba dneska jsme si řekli, že budeme fakt jenom tady a nebudeme dělat nic. Budeme k bazénu za chvilku na snídaní, já si jdu rychle umýt obličej. Snídaní začínají v 8, teďka je asi 7.40, to vám ještě povím, umyju se obličej. Včera večer jsme jedli večeři asi ve 9:45 a šli jsme spát, nebo holky šly spát prostě ve 10:45, protože jednak tady teda začínají večeře v 8
ale hlavně mají nějak málo lidí. Včera tady na celou restauraci byla jenom jedna paní číšnice a jedna paní kuchařka. Ta číšnice jí ještě pomáhala prostě vařit, co jsem tam viděla do kuchyňky. A absolutně nestíhali, fakt jsme čekali třeba 3/4 hodiny na předkrm, prostě na pár sýrů. Ani jsme neměli jakoby vařený předkrm, ale fakt jenom jakoby takovou tu, takový ten tác. Takže jsme pak trošku litovali, že jsme si nedali jenom hlavní jídlo a neběželi. A na to hlavní jídlo jsme čekali další 45 minut. A bylo to prostě, jako holky to zvládly královi, to jsem úplně koukala, že prostě jsme to zvládli vlastně úplně v pohodě, ale fakt jsme z toho byli nervózní, jako že by bylo takhle pozdě. A tak jsme si říkali, že dneska tam prostě budeme 1/4 hodiny před tím, aby jsme byli fakt první, co si objednají a odcházeli co nejdřív. Musí to být pro ně náročný, no, takhle bez personálu. To nám právě paní říká nějak, že jim odešel kuchař z rodinných důvodů, takže to teďka tak nějak plácej dohromady, takže jako jsme s tím úplně v pohodě, nebyli jsme naštvaný nebo tak, ale jenom vůči holkám to bylo takový složitější. No, ale zvládli jsme to. Já se teďka namažu, oblíknu holky, vyrazíme na snídaní a pak asi teda rovnou k bazénu. Mimochodem, pár dní za sebou jsem jedla fakt jako strašně moc sacharidů, prostě těstoviny, chleba a neřešila jsem moc, nebo neměla jsem úplně možnost dělat ty hacky z Glucose Revolution. A že prostě třeba na meníčku fakt jako na té pláži neměli salát nebo tak. Nebo jak jsem měla tu zmrzlinu před večeří a prostě mě se tak zbláznila pleť, tak se mi najednou udělali třeba 4 nebo 5 boláků nepříjemných, jakože nešli vymáčknout a bolelo to. No a teďka 2 dny jsem jela zase trošku jako, že jsem se klidnila a snažila jsem se jíst víc vlákniny, proteinu a tuku a prostě pleť je spokojená. Ještě tady mám jízvičku po tom největším pupínku, ale je to fakt neskutečný, jak rychle to moje tělo na tyhle věci reaguje. Úplně vždycky se nestačím divit. Já mám teďka odpolední chvilku pro sebe, obě holky spí a Vilda zůstal nahoře, chtěla si udělat něco na počítači a já jsem si řekla, že půjdu takhle k bazénu. Budu si chvilku číst a je to fajn takhle ty odpolední spánky. No a teďka, kolik je hodin? Už skoro 3. Skoro nikdo tady není, takže si to užiju, budu si asi ještě zaplavat a pokračovat v té svojí knižce. Každopádně, chtěla jsem vám ukázat tady tu boží lahev, kterou mám z Wild Moon. Je to značka Bing, já jsem si ji vybrala tady v té taková světle béžovo šedá, spíš béžová barva. Je úplně nádherná. Ale těch barev mají nepřeberné množství. Myslím si, že každý si tam vybere to, co chce a potřebuje. A ty lahve jsou skleněný a je na tom takhle silikonovej obal, což je super, že prostě když se vám to někde oťukne, že se vám ta lahev nerozbije, je to hrozně praktický. Takhle to brčko se kupuje zvlášť. Normálně na tom tady to víčko, který je teda super praktický, já to nosím strašně ráda, nosila jsem to teďka na pláž, teďka tady k bazénu a je to super, že to prostě zašroubujete a držíte to za to, nemusíte držet prostě celou tu lahev. Je to hrozně příjemný. A takhle se to teda prodává a to brčko si k tomu můžete koupit zvlášť. A Wild Moon mi teďka pro moje sledující nabídnul akci. Je to teda čistě pro vás, tak toho určitě využijte. Normálně takovéhle akce moc nebývají. Dostanete k té lahvi automaticky brčko zdarma. To brčko stojí, myslím, skoro 400 samotný. Takže krásná akce, pokud scháníte nějakou lahev prostě do práce, do školy, ke kočárku, do fitka, je fakt skvělá.
Přijde mi teda hrozně krásná, jak designově, ty barvy všechny teda jsou krásný, ale celkově je to prostě krásná lahev. Ale tak je super, že to má na sobě takový jakoby trekování. Pokud máte třeba problém s tím dodržovat pitný režim, tak tohle je jedna z věcí, která si myslím, že by vám mohla pomoct, protože tam máte takhle jako takový milníky, kolik byste měli vypít vody v určitý čas. Ty lahve mají dvě verze, jedna je Day a druhá jmenuje Mama, která je vhodná pro kojící maminky, které potřebují pít víc a i třeba v noci, ale jinak jsou ty lahve v podstatě stejný, můžete si podle mě koupit jakoukoliv z nich, jsou krásný. Obecně, pokud neznáte Wild Moon, já jsem se s nima teďka spojila a mám z toho hroznou radost, protože mám ten obchod hrozně ráda. Je to takový jakoby lifestyleový e-shop, ale najdete je i fyzicky v Shop Up Stories a mají prostě takový jakoby nišový věci pro moderní mámy a jejich děti. Najdete tam od hraček přes takhle jakoby lahve, bytové doplňky, oblečení, doplňky, takže máte to i takhle jako všechno na jednom místě, když kupujete věci pro sebe i pro vaše malí. A mají v nabídce takový dost jakoby unikátní značky, které třeba nikde jinde nenajdete a vždycky v takových jakoby limitovaných edicích. A to samé i to jejich oblečení, které si teda dělají sami, šijou si ho v Česku, tak to jsou taky vždycky jakoby takový dropy. A možná jste už někde viděli takový ty jejich šatičky krásné. Každopádně, pokud byste chtěli využít, zapíšu vám informace ohledně té akce s brčkem do popisku a určitě se na to ještě tak mrkněte. Já teda musím říct, že pitný režim se mi tady na té dovče daří dodržovat úplně skvěle. Ono teda tady v tom vedru člověku ani nic jiného nezbývá a piju furt, ale mám z toho vždycky radost, když prostě vím, že jsem za ten den vypila hodně vody. Tak jo, já myslím, že se holky zbudí tak nevím, do 20 minut. Takže si jdu chviličku číst, pak se skočím do bazénu a pak už asi nějak přijdou a budeme odpoledne ještě tady. A pak půjdeme na véču a dneska teda snad se nám podaří jít o něco dřív a i o něco dřív spát. Teda si sem vzal dron, tak si ještě takhle před večeří jezdí a když se něco povede, tak snad mi počí nějaký záběry i do vlogu. Patrně easy, jo? Odpoledne teda pršelo. Tak je tady trošku mokro, ale nádherný vzduch teďka. Ano? Miláčku, já už nemám volnou ruku na držení. My jsme dneska strávili celý den u bazénu, Izabelka jsem udělala nový kámoše. Tam taková parta Američanů a tak si tam spolu hráli v bazénu, bylo to hrozně vtipný. Jsou to důchodci. A teďka jsme vyrazili do Sieny na večeři, jsme v restauraci, kde jsme už, to bylo minulý rok, viď jsme tady byli. Ne, jednou. Dvakrát? Podle mě jenom s Izabelkou minulý rok. No, ale byla to náhoda, Vilda to teďka našel na Google, že to mělo asi 4-7 nebo kolik. Tak jsme šli sem a zjistili jsme, že to je to místo, na kterém už jsme byli. Ale aspoň víme, že je to tady dobrý, že se najíme a hlavně mají otevřeno už docela brzo. No, teďka už taky teda 7:45, ale většina těch restaurací tady otevírá 19:30 třeba nebo 8. Takže tady měl otevřeno už dřív, tak jsme šli sem, čekáme na jídlo. A potom tady na rohu, v podstatě vlastně hned tady za rohem, je moje oblíbená zmrzlinárna. Já vám potom ukážu, jak se to tam jmenuje, kdybyste byli někdy v Sieně, tak tam mají fakt úplně výbornou zmrzku. Tady takhle kousíček od toho,
je taková hrozně jakože fancy zmrzlinárna, designově je to tam hezký, ty zmrzliny jsou takový jakoby vymazlený, ale prostě vůbec nejsou tak dobrý jako tady úplně obyčejná klasická zmrzlinárna, fakt tam chodíme hrozně rádi. Tak to vám ještě potom ukážu, už se těším na zmrzlinku a těším se už na večeři teda i hlad. Tak snad to brzo přinesou, mám na sobě dneska nášlněnej komplet. Je asi 35 stupňů, i když teďka už je to lepší, jak se zatáhlo sluníčko, ale v něčem jiném se nedá být. Tady za mnou Miuška spinka, před chvíličkou usnula, takže budeme mít relativně klidnou večeři jenom s Izabelkou. Tak dneska jsem si dala tagliatelle s krevetama a rajčátkama, vypadá to úžasně. Thank you. Salát nejdřív. Děkuji. Ano. Tady nějaký špagetky a tady taky, ne? Pici. Pici. Jmenuje se to Brivino Gelateria. Tady v té ulici. A je to v podstatě hned takhle vedle náměstí. Takže v úplném centru. Nejlepší. Jenom teda trošku zklamání. Neměli moji oblíbenou jogurtovou. Ta byla minulý rok úplně neskutečná. Tak jsem si dala nějakou kréma. Trošku podobný. A sedíme tady na náměstí s výhledem. Včera tady byly koňský závody, takže to tady ještě... Tady všude takhle okolo je písek. Tím úplně žije to město vždycky. Co jaký? Tady jak je ta hlína kolem, na tom běželi konice, víš? Je tu krásně. Jelda s Izabelkou teďka byli v obchodě koupit nějaký nafukovačky a vzali rovnou oběd. Máme tady nějaký salát, tam nějaký těstovinky. Akorát Jelda vlastně vůbec nevěděl, co bere, protože to bylo všechno v italštině. A ještě v Coopu. Byl jsi v Coopu nebo kde? Velká včera. Normálně usnula Veldovi bazénu v náručí. Tak si takhle vyleze už spíš skoro hodinu. Neskutečný. Bubina. Stars convey the light, so fragile in the night, and this morning... Jak poznáte, že máte malé děti? Jste vždycky první na snídaní. Což je často velká výhoda. In this moment, forever be. On. Oh, it won't be long.
Tak dneska už je náš poslední večer tady. My teďka jedeme na takové jedno naše oblíbené místo, co jsme si našli. A jdeme udělat rychlé fotky, ať máme na památku. A pak vyrážíme na večeři a na zmrzlinku. A zítra už pomaličku vyrazíme domů. No, řekli jsme si, že si tu cestu maličko zkrátíme, že dvakrát přes den přejedeme trošku vejš, aby jsme to nejeli celý najednou. A Velda našel, jedno je nějaký jezero a to druhý je nějaký město. Nebuchla ses? Buchla. No dobrý. Aha. Trošku zadunělo. No, takže budeme mít takhle dvě zastávky, potom na noc vyrazíme zase do Prahy a mělo by nám zbývat třeba 9 hodin cesty, takže snad to bude v pohodě. Mám být vedro, tak uvidíme, jak to zvládneme zítra. Každopádně tohle je můj dnešní outfit. Kouknu, jestli šaty ještě budou, dala bych vám ještě tak odkaz. Mám je z Reformation. A jsou to asi jedny z nejhezčích šatů, co mám. Jsou fakt moc krásný, takový lehonký. A řekla jsem si, že si je vezmu dneska takhle se sandálkama, že to bude takový víc jako casual. A přijde mi, že to vypadá moc hezky. A vyrážíme. To je vedro. Dneska je asi 37 stupňů. Jenom jsem vyšla ven a úplně se roztejka. To je pěkně to. A už mi zapadlo sluníčko. Pěkně příjemné. Cestě domů. Ráno jsme se zbalili, dali jsme si snídaní a teď jsme dorazili. Jakže se jmenuje to jezero? Lago di Bilancino. Biancino? Bilancino. Bilancino. No, takže to je naše první zastávka. Máme v plánu... Ne moře, jezero, Izabelko. Máme v plánu se jenom nějak rychle vykoupat, pak si tady zajedeme do městečka na oběd. Teďka jsme jeli asi hodinku a čtvrt, hodinku něco. Takže to je naše první zastávka a potom pojedeme asi hodinu a tři čtvrtě do Mantovy, do města, kde se tak nějak projdeme nějaký hlavní památky, dáme si večeři a pak uvidíme, jestli přejedeme ještě kousek a odtamtud pojedeme domů, anebo jestli budeme až do večera u té Mantově a pak vyrazíme. Vidíme podle holek, podle situace. Snad to nějak zvládnem. Je teda strašný vedro, ale díky bohu fouká vítr, takže je to zatím relativně příjemný. A takový to nejhorší vedro, nebo takový to nejsilnější sluníčko chceme právě přečkat v autě. Bude to dlouhý den a dlouhá noc, ale určitě to nějak zvládnem. Teďka jsme takhle zaparkovali, nikdo tady není, takže jsme se nejdřív trošku lekli, jestli jsme správně nebo tak, ale koukali jsme na mapy a mělo by to být správně a teďka tady jdeme k tomu jezeru, tak uvidíme, jak to dopadne. Tak my jsme dorazili do Mantovy a takhle na první pohled je to tady mega krásný, takový strašně jakože maličký, útulný, upravený. Zatím to vypadá na hrozně hezký městečko a je to v podstatě obklopený parkama. Je jich tu hrozně moc a teď mi malá šahá do zmrzliny, skvělý. Takže dali jsme si zmrzlinu tady v gelaterii nějaký vyhlášený. Je úžasná a já musím končit. Vidíš jí? Se čistí. Drbe se.
Ne, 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 jenom takhle z dálky budeme koukat. On tam bydlí. Já už vás zdravím z domova. Cesta domů nakonec byla vlastně mnohem lepší, než jsme čekali. Sice teda jsme byli úplně splavený, prostě bylo šílený vedro, ale vlastně jsme si to jakoby krásně zkrátili a pak jsme jeli na noc domů, přijeli jsme asi v 5 ráno, ještě jsme si lehli do postele, všichni jsme se dospali a bylo to vlastně jako úplně v pohodě. Mimochodem to městečko Mantova, naprosto krásný, fakt pokud někdy budete mít nějaký třeba road trip po Itálii nebo tak, tak si ho zařaďte na seznam, opravdu to tam bylo hrozně hezký. Krásný památky, krásná příroda a no, moc se nám tam líbilo, škoda, že jsme tam měli jenom takhle jedno odpoledne, myslím, že by to stálo za to ho prozkoumat i trošku víc. No a potom už jsme vlastně jenom si zajeli na večeři, na záchodech jsme se trošku osvěžili, převlíkli a vyrazili jsme teda domů. A dojeli jsme teda ještě dřív, než jsme čekali. Mysleli jsme, že budeme doma tak v 7 a přijeli jsme prostě v 5 ráno. A holky to zase zvládly krásně, úplně, musím říct, že mě překvapily, teda hlavně Mia. Izabelka už to s náma zvládla v pohodě minulý rok, ale Miuška přece jenom, jí teďka 8 měsíců, tak jsem si říkala, že to je vlastně celá blbej věk, jakoby na dlouhou cestu autem, ale tím, že jsme jeli přes noc, tak to bylo prostě úplně v pohodě. Tak z toho mám radost, strašně moc jsme si to užili a bylo to i, co mě taky překvapilo, jako je relativně odpočinkový, že myslím si, že to byla přesně taková dovolená, kterou jsme potřebovali, že jsme se nehonili prostě po městech, po památkách, v tom vedru a opravdu jsme byli hodně jenom jako u vody a když to šlo, když prostě holky třeba spaly, tak jsme se i docela zrelaxovali a musím říct, že takhle před tím začátkem podzimu, že to fakt bodlo teďka ten podzim. Podzim, zima budou pracovně docela šílený, čeká nás strašně moc věcí, ze kterých jsem teda nadšená, ale bude to asi docela masakr. Tak jsem ráda, že jsme to léto zakončili takhle prostě jako pohodově, kvalitním rodinným časem a no, snad se vám líbil i vlog. Já začnu natáčet další vlog v podstatě hned a doufám, že se máte krásný, doufám, že jste měli hezký léto a že budete mít krásný začátek podzimu. Určitě se těšte na nějaký nový videa, já teďka přes to léto jsem měla takový trošku prázdninový režim, protože jsem měla i pocit, že stejně lidi jsou furt venku a moc nekoukají na YouTube a ani prostě jakoby nebyl tolik čas, abych vydávala jako nějak hodně pravidelně. Snažila jsem se teda co nejvíc to šlo, ale i tak to bylo takový trošku jakoby pozvolnější, tak se budu snažit teďka ten podzim zase ten content nějak zpravidelnit. Dejte mi určitě vědět, co byste rádi, určitě natočím zase nějaký Q&A, protože dlouho nebylo, tak mě sledujte na Instagramu, abyste mohli pokládat otázky a no, to je ode mě asi všechno, mějte se krásně a těším se na vás příště. Pa, pa. In this moment, forever be.